Dobrý den, dneska vás zvu do Ústí nad Orlicí, konkrétně do ulice Dukelská. Máme tu na prodej byt 2+1, který je ideální pro někoho, kdo hledá hotové bydlení v klidné části města. Byt má 50 metrů a velkým plusem je, že před 5 lety prošel kompletní rekonstrukcí. Nešlo jen o podlahy, měnilo se úplně všechno a upravovala se i dispozice. Díky tomu se podařilo výrazně zvětšit koupelnu, což u těchto bytů bývá největší slabina. Tady je místa fakt dost. Všechny místnosti jsou orientované na západ. To znamená, že i když přijdete odpoledne z práce, byt je krásně prosvětlený a působí velmi vzdušně. Navíc se nacházíme ve druhém nadzemním podlaží, takže žádné nekonečné schody vás nečekají. Velkou výhodou, která u bytu nebývá zvykem, je velký sklep o výměře 9 metrů čtverečních. To není jen koje na zavařeniny, ale plnohodnotný prostor pro kola, lyže nebo klidně malou dílnu. Pokud hledáte příjemný byt, kam se můžete rovnou nastěhovat bez řešení řemeslníků, přijďte se na Dukelskou podívat osobně. Budu se na vás těšit na prohlídce.